8 tun plastu. Tolik Masarykova univerzita ušetří v průběhu 4 měsíců díky automatu na filtrovanou vodu na ekonomicko-správní fakultě. Podobných projektů podporujících udržitelnost funguje napříč fakultami nespočet. Progresivní fakultou je kampus v Bohunicích nebo i pedagogická fakulta. Její střechu zdobí už 10 let fotovoltaická elektrárna. Od té doby jsme instalovali další, ať už jsou to fotovoltaické panely, nebo využíváme tepelná čerpadla, využíváme zelené střechy, kde se snažíme o udržení vody v místě a o příjemné klima. Na aktuální rapidní zdražování cen energií projekt udržitelnosti reagoval vytvořením iniciativy Muni Saves. Ten nejen pomocí desatera udržitelného chování vede studenty a zaměstnance k výraznému šetření energií, vody a tepla. Když tam byl ve škole, tak jsem si všiml, že jsou letáčky na chodbě a taky jsem si všiml, že i ve výtahu je vylepený letáček desaterem toho udržitelného chování a taky tuším, že univerzita posílala nějaký newsletter. Nejen reálné dopady, jako jsou úspory energií a následné snížení uhlíkové stopy, považuje univerzita za klíčové. Tam jako velmi podstatné vidíme ty dopady nepřímé, tím, že se jako významná vzdělávací instituce hlásíme k určité politice, k strategii udržitelného života, tak tím jednak dáváme informaci studentům, vlastně říkáme, že to je významné a spolu s tím vlastně pomáháme utvářet takové ty širší společenské normy. Univerzita aktivně na všech fakultách podporuje i třídění odpadu a následnou recyklaci. Například v univerzitním obchodě Munishop mohou lidé najít celou kolekci s názvem Be Responsible. Ta se vyrábí z ekologických materiálů. Do iniciativy udržitelnosti Masarykovy univerzity se může zapojit každý. Na webu sustain.muni.cz je možné nalézt studentské spolky zabývající se tímto tématem, komunitní fond nebo prostor pro sdílení vlastních nápadů. Pro Muni TV Jakub Baťa a Kateřina Horská.